keď sa rozdeľovalo Československo, padalo veľa dôvodov, prečo sa to má, alebo naopak nemá stať. Ty si okrem iného aj sociológ. Dá sa povedať, prečo sa po tých 15 rokoch, dá sa povedať, prečo sa Slovensko, prečo sa Československo rozdelilo? Čo bol ten hlavný dôvod? No a teď mi prosím ťa řekni, jestli mám říct 3, 5, 8, 18 nebo 28 hlavný tých dôvodov. Ja si myslím s odstupem času, že rozpad říše komunismu byl provázen erupcí a obrovskýma turbulencema. Nebylo to jen Československo, které pocítilo tyto turbulence a tuto dezintegraci. A já ji považuji dnes za takovou součást rozpadu toho monolitu a prostě lítali třísky na všechny strany. A současně je zapotřebí říct, že ta komunistická ideologie byla, nebo musela být, ale byla nahrazena jinou monolitní ideologií, která už nebyla natolik dominující, ale její výhodou byla právě ta monolitičnost, která je velice jednoduchá, lineární, a to byla ideologie nacionalistů, kteří se dokonce prosadili už v prvních svobodných volbách. Další důvod, který bych považoval za neméně důležitý, je v podstatě ten, že turbulence, které provázely rozpad Československa, provázely v podstatě i všechny země, a nejenom postkomunistické. Je to takovej, byla to taková daň, nevím, jestli je daň správné slovo, nastupující postmoderně, která je trochu bezhodnotová, trochu vágní, trochu příliš pluralitní, trochu bezbřehá a trvá možná podnes. No a nepodceňoval bych věci, o kterých hrozně málo víme, a to jsou hory tajných služeb. Já jsem slýchal v tom čase téměř denně o tom, jak se angažují KGB a kdekdo další, který měli zájem na to, aby oslabili tento prostor, což se jim rozpadne Československa 100% podařilo. Ano, ale abych neříkal těch 28 důvodů, tak řeknu ještě ten poslední. A ten poslední důvod vypadá triviálně, ale je netriviálně, a to byly osobní mocenské a ekonomické zájmy lidí, kterým se povedlo po listopadu 89 vytvořit si svý lenní panství, nebo jak to mám nazvat. Byli to lidé většinou předchozího režimu, kteří okamžitě pochopili, že teď se hrají o peníze, vrhli se do ty grunderské privatizace, vytvořili si velice silné zázemí, měli svý sítě, svý přátelství, svý bratrství, svý mafie, ještě z předchozího režimu. A ty lidé velice zásadním způsobem diktovali, kam se ubíralo hospodářství, ekonomika, ale i politika. Po tom roku 92, keď sa tie dva štáty stali samostatnými, si Slovensko prešlo svojimi problémami a svojim trápením, tým najväčším asi bol spor o to, aká krajina to má byť, či to má byť súčasť Západu alebo nie, čo sa navonok prejavovalo sporom s niečím, čo sa nazývalo mečiarizmus. V tom čase si Česká republika tiež prechádzala nejakým zápasom? Tak zápasu tady bylo hodně. Je zapotřebí říct, že ani v Čechách, ani na Slovensku to nebyla procházka růžovým sadem. Že to byl permanentní konflikt zájmu a zájmových skupin. A to, co občané vnímali jako spor ideologií, to mnohokrát je skutečně žádný spor ideologií nebyl. To byl spor o místo na slunci. Nicméně, to, co prezentovali média jako klíčovou věc, bylo, že to Slovensko je méně západní, že víc směřuje na východ a víc směřuje k socialismu jako Čechy. Ale když se s odstupem času podíváš na to, jakým způsobem byly realizovány reformy na Slovensku a v Čechách, a to nejenom ekonomické, tak zjišťuješ, že to pravda není. Čili já se velice snažím, ale ne vždy se mi to daří, abych odlišoval v těch konfliktech, které charakterizují naši dobu a naše životy, abych odlišoval to, co se prezentovalo, a to, co bylo pod těma prezentacema jako reálný pohyb. U nás byl tím klíčovým konfliktem naozaj spor o to, či Slovensko bude členem Evropské unie a NATO, alebo bude nějakým satelitom Ruska. Napriek tomu ešte raz sa opýtam, dá sa vystupovať nejaký ústredný konflikt Českej republiky za posledných 15 rokov?
Nerad bych se vyjadroval příliš zložitě, řekl jsem to před chvílí. Když dnes Jiří Paroubek říká, že jeho centrální metou je solidarita, sociální spravedlivost, já říkám, že to není pravda. Já říkám, že jsou to ryzí mocenské zájmy, že se odsouvají problémy, které zapotřebí řešit na konto volebních preferencí, prestiže, marketingu a kampaní. Nicméně, není možné být dnes součástí Evropské unie alebo součástí Evropy anebo prosperujícím státem ve střední Evropě bez toho, aby se některé kroky neudělaly. To znamená, kdokoliv by vládnul na Slovensku, například na Slovensku dnes, některé věci udělat musí a některé nesmí. Uvedu příklad, který je slovenský, ale uměl bych říct v zápětí příklad český. Robert Fico před volbami sluboval, že zruší všechno, co pravicová vláda dokázala realizovat předtím. Dostal se k moci a neudělal nic, anebo téměř nic. A experti mluví o tom, že jeho neuvěřitelné volební preference a jeho neuvěřitelná prestiž u slovenské populace spočívá v tom, že nic nedělá. To znamená, když vydrží ještě nic nedělat chvíli, tak bude vládnout 8 let, vyhraje další volby. Nezměnil daňovou reformu, nezměnil zásadním způsobem uspořádání školství, nerozbombardoval to, co udělal Rudolf Zajac v zdravotnictví na mrtě. Je možné, že politici v České republice čítají, vnímají a vědí, jak to chodí v mezivolebním období. Já dnes nevidím, že by se vládnoucí koalice v Čechách usilovala udělat něco, co se tomu Dzurindovi a pravicové konzervativní vládě na Slovensku v uplynulém volebním období podařilo. Jako kdyby se báli, že tím ztratí šance v příštích volbách na škodu České republice. V tom 92. se hovorilo, že Češi, Česká republika jsou skôr pravicovo orientovaní alebo pravicovo zmýšľajúci ľudia alebo krajina, skôr proreformná, trhová, a Slovensko je skôr lavicová, socialistická, nacionalistická, kolektivistická. Po 15 rokoch sa to zdá naopak. A to ako to teda je? Štefan, toto sú učebnicové príklady nebo poučky nebo teze. Podívej se, Slovensko je konzervativní možná tím, že to je krajina velice religiózní, že to má velice silné postavení katolická církev. Ale jaký to je konzervativismus, když ta populace dokázala několikrát po sobě zvolit stranu, která byla postkomunistická od A do Z, myslím Hnutí za demokratické Slovensko, anebo Smer Roberta Fica. Jaká je mentalita voliče, který v neděli jde do kostela, věří v Pána Boha a v pondělí jde k volbám a zvolí komunistu, a když jsou průzkumy veřejného mínění, tak mezi top politikama máš prostě 6 bývalých komunistů a z toho 3 estebáky. Čili toto je takzvaná konzervativnost slovenské populace. A jak je to prostě z konzervativnosti nebo levicovosti českého obyvatelstva? A tady je problém prostě svým způsobem stejný. Je to prostě národ plebejský, který, i když mluví o své pravicové orientaci, byl by rád, kdyby to fungovalo tak, že by ten stát byl opatrovnický, že by se postaral, že by ukazoval cestu, že by člověk co nejmíň v životě musel spoléhat sám na sebe, na svou kreativitu, výkonnost a na konkurenci. A pak jsou to tady paradoxy, které souvisejí trochu s tím, kdy žijeme a kde žijeme. A to jsou ty patové situace, ke kterým dochází po každých volbách, a ne na Slovensku a v Čechách, ale prostě kam se podíváš.